Hned několik poprvé se událo na tradičním sousedském fotbalovém utkání zvaném Pouličky v Prušánkách. To se konalo 3. červnovou neděli na tamním fotbalovém hřišti. Od počátku bylo jasné, že letošní již 7. ročník bude výjimečný. Oproti předchozím ročníkům se ho totiž zúčastnilo rekordní množství mužstev, a to rovných 10. Slunečná, Old Boys, Hodonínská, Novinky, Savica, Papas, Školní, Vsisko, sousední Josefov a o mezinárodní účast se postarala slovenská Prietržka. Dneska je tady 10 týmů, je to historicky nejvyšší účast, takže jsme museli udělat dvě skupiny, skupinu A a B, a potom první dva ze skupiny postupují dál, hrají semifinále a dál finále. Takže každý hraje s každým? Ve skupině hraje každý s každým. Jak jste na to vůbec došli? Kdo koho to napadlo uspořádat tento turnaj? Tak víceméně 7 let zpět, takže už je to taková malá historie, ale vzniklo to tak nějak z spotřeby asi všech tady místních hráčů, kteří kdy a jak tady hráli za nějaký oddíl, tak se zkusit porovnat v nějakém vyšším věku nebo mezi ulicemi, takže spíš nějaká spontánní myšlenka. Další novinkou byl také vyšší povolený počet hráčů v jednotlivých týmech. Podle pravidel jsme měli nastaveno 8 hráčů v družstvu, nicméně některé družstva jsou věkově starší, takže tam jsme byli benevolentnější, takže můžeme říct, že je to od nějakých 7 do 10 lidí v manšaftu. Zajímavé bylo také věkové rozpětí hráčů. Nejstarší z nich letos slaví 64. narozeniny. Podle pravidel nejmladší hráč musí dosáhnout 15 let a na druhou stranu to není omezené. Já myslím, že je tam nejstarší hráč z Prietržky, je 53. ročník narození. Přestože prušánečtí razí heslo, není důležité vyhrát, ale zúčastnit se, na stupincích vítězů mohly stát jen 3 soutěžní týmy. Ještě se právě nestalo, že by některý z týmů vyhrál dvakrát po sobě, tak doufám, že to může být třeba letos, přičemž minulý rok teda zvítězili Novinky, letos jsou tu zase, tak uvidíme, jestli se jim to podaří. A podařilo se. I když na začátku turnaje nechtěli fotbalisté z ulice Novinky možnou výhru zakřiknout, svůj loňský triumf zopakovali a dokázali, že i bez 2 hráčů zkrátka na první příčku mají. Vy hrajete za Novinky, vy jste kapitán. Jaké si dáváte dneska šance, že obhájíte loňský titul? Tak asi bychom to měli obhájit, no, šance. Cíl musí být nejvyšší vždycky. Zatím se to nikomu nepodařilo. To je pravda, jako nepodařilo, můžeme být první, no. A složení týmu je stejné jako loni? Složení máme stejné jak loni, je nás o 2 hráče míň, takže to bude mě těžší, ale my se jdeme hlavně pobavit, takže na tom výsledku zase tak nezáleží. A jak jste zatím hráli? Tak zatím jsme 2 zápasy hráli a oba jsme vyhráli, ale se ještě uvidí, ti silnější soupeři přijdou ještě, ale je to o zábavě, takže na výsledku nezáleží. Tak jak se vám tady dneska hraje a líbí? Super, počasí vyšlo. Zápas jsme ještě neprohráli ani jeden, tak jsme spokojní. A kolikrát už jste hráli? Už jsme hráli 2krát. Jedenkrát jsme remizovali, jedenkrát jsme vyhráli, co z nás, s tím jsme ani nepočítali. Mužstvo ze slovenské obce Prietržka se nakonec v těsném závěsu za Novinkami umístilo na stříbrné příčce. A právě tam pojede vítězné družstvo hned na začátku prázdnin na další přátelský turnaj. 3. místo patřilo zaslouženě týmu ze Vsiska.